V přírodě. Aha, ty vole, vidím ji. Kámo, my tady asi chcípneme. Proč? Však si tam podepisoval, vole, že tady jdeme na vlastní nebezpečí, dal si tam emergency kontakt. Fakt, já jsem vůbec nevěděl, co podepisuju. To nám prostě typek podepsal, že to jenom vzal Jako podepsal. je fakt, že tady jsou všude pavučiny. A hora, Uhum. bota aqui, bota não e a quantidade de 2 pessoas. Ok. No Uno? caso de quem tá assinando. Tanto quem tá botando o nome. Quem é? O nome de quem? Dele? A, ok. Tak jsme mu to odškrifli a až potom jsme pochopili, že potvrzujeme vstup na vlastní nebezpečí. Cesta nahoru byla dost náročná, ale za necelé 2 hodiny to přišlo. Jeden ze 7 divů světa. Nejznámější místo na světě. A my si tady jdeme dělat ostudu. Tak jo, že ne, tohle je začátek naší milionové kampaně, kterou děláme pro sebe. To je totální kázání. My tu jdeme dělat ostudu, jako vážně. Já nevím, byl to tvůj nápad, vole. Já vím, oni nás zavřou v Brazílii, vole,